Já jsem si uvědomil, že i já jsem vlastně ve svém životě podlehl tomu neoliberálnímu metodu myšlení, protože já jsem vlastně podlehl té morálce kata, když jsem učil na univerzitě v Ostravě, tak jsem si myslel, že nejlepší obor, na nejlepším oboru učitel musí vyhodit to největší množství studentů u zkoušek. Tím se prokáže ta obtížnost a závažnost oboru. A je to přesně to, jak jste říkal, kat, který nesoucítí se svou obětí, jako scestná filo. A já jsem se toho, to bylo mladí, jsem byl mlád, dneska už bych to si nemyslel. Ale jedna věc mi napadla ještě, prosím vás, on to říká Honza Keller, on říká, že on se obává, že ten vývoj půjde tak, že například učit se sociologii bude jenom, jako to bylo v 19. století, že to dělali ti šlechtici, jako kteří na to měli, jinak takovýto obor nikdo slušný nestudoval, protože věděl, že by se tím neuživil. Takže my se možná vracíme do dob, kdy podobným způsobem, on to řekne Honza sám, takže prosím. No já jednak jsem chtěl poznamenat, že tu jeho krutost musím už léta na téže škole napravovat zbytečnou jemností vůči studentům, aby se to vyrovnalo. Ale chtěl bych reagovat na dvě věci. Jednak ta excelence. Kolem toho je spousta krásných řečí, ale ta podstata je velice jednoduchá. Nedávno ve Francii vyšla kniha, která se jmenuje Excelence produkuje exkluzi. V podstatě jste natolik excelentní, kolik lidí se vám podařilo připravit o jejich pracovní místa. Žádné exaktnější měřítko neexistuje. Druhá poznámka k reformám. Naše situace ve školství si samozřejmě reformy z řady důvodů vyžaduje, ale je tady pěkně vidět na té reformě, která přijde, pokud pravice zůstane u vlády, jak se budou rozcházet slova a činy. Protože ta reforma bude doprovázena zase krásnými řečmi o tom, že je třeba naše školství přiblížit praxi, že je třeba, aby fungovalo tak, aby se zvyšovala konkurenceschopnost naší země. Všecko je naprosto pravda, ty řeči jsou v pořádku, že je třeba, aby školy reagovaly na potřeby trhu práce, ale ve skutečnosti se ty reformy budou dělat jinak. Stát platí na doplácí určité dotace na veřejné školy, nikoli na soukromé školy. Stát, pokud zůstane v pravicové režii, nebude reformovat podle kvality škol nebo podle potřeb z hlediska trhu práce. On bude redukovat veřejné školy a vzhledem k tomu, že se nám rodí málo studentů, už od příštího roku bude maturovat stále méně lidí, tak z těch redukovaných veřejných škol budou studenti ti zbylí, kteří se nám stačili narodit, budou odkláněni na školy soukromé. A když si vezmete strukturu soukromých škol, tak se z toho dá vypočíst, že až k tomu dojde, tak u nás budou masy nezaměstnaných manažerů a masy nezaměstnaných teoretických podnikatelů, kteří budou produkováni těmito školami, ale nebudou u nás ti, kteří jsou strojaři, vývojáři, takové profese, to se moc nevyplatí dělat na soukromé škole. Ti tady budou chybět a zredukuje se to přesně o ty, o které se to zredukovat nemělo. Děkuji, paní profesorka, si ještě chce, ano, vzít co, prosím. Prosím. Já bych na tohle malinko navázala právě i na té otázce fungování toho státu. Tady zaznělo i kolegy, že vlastně tady není koncepce, bylo to nadhozeno, ale vlastně ta neexistující koncepce v základních politikách je právě přesně něco, co tady za prvé vytváří, že ten stát je velmi drahý a neefektivní a za druhý vytváří prostor pro korupci. Jestliže kdyby bylo s naším vstupem do NATO, nebudu příznivec, nepříznivec, jestliže by vznikla obrana, jakási koncepce, která byla jasná, tak snad se ví potom, jestli se mají kupovat gripeny, pandury, nebo jestli se mají dát peníze na chemiky. Ale tím, že není koncepce, a tím, že není koncepce ve zdravotnictví, tím, že není koncepce ve školství, není to provázaný, tak vlastně se vytváří obrovský prostor po jakousi tu tvůrčí činnost a nejsou argumenty proti tomu říkat, proč zrovna tohleto, co je hrozně drahý, musí být, protože to nezapadá do jisté koncepce. A to si myslím, že je jedna naprosto ze základních věcí.
A druhá věc je ten pokles, vlastně i pokud stát bere, a teď samozřejmě sociální demokracie je proti školnému, pravicové politice jsou proškolné. Já tuto otázku nebudu brát jako diskusní, ale pokud má i jakýkoliv finanční nástroj, tak v rámci té koncepce, třeba se zvažilo o zápisném nyní, tak je to zároveň, ten stát má šanci něco ovlivnit. Já jsem zaslechla, a to mě pobavilo, že vlastně to bude podle náročnosti studia, tudíž nejvíce zápisného budou platit technici. Takže filozofové nebudou platit skoro nic, protože oni se levněji vzdělávají, že jo? Já filozofii mám ráda v zásadě, ale přesto mám pocit, že ty technici by tady v této zemi jaksi měli být i spíše. To znamená, i tohle to jsou nástroje. Ve Finsku na pedagogické fakulty, které u nás jsou v katastrofickém stavu podfinancovaný, opravdu je to dost šílený, tak ve Finsku prostě se dává stipendium, kdo jde na pedagogickou fakultu. A tam si vybírají vlastně nejlepší studenty na pedagogické fakultě. A to potom může mít jakýsi dopad pro to, jak vypadá teda toto studium. Takže i tohle to jsou vždycky nástroje té politiky, které my vůbec neumíme vlastně používat. Dovolte mi, já bych tedy jenom na chvilku přerušil a přivítal bych na naší konferenci premiéra Slovenské republiky a zároveň předsedu naší bratrské strany Smer Roberta Fica. A zároveň bych řekl vítěze, který zvítězil způsobem, který v Evropě nemá obdoby v parlamentních volbách. Tak, omlouvám se. Samozřejmě. Já jsem ve své podstatě chtěl jenom doříct, že ty nástroje té politiky se musí využívat v tom, že ten stát najednou se zbavuje toho, co by měl aspoň částečně ovlivnit. Nikomu nebudu nařizovat, že musí studovat to nebo to. Ale mám určité nástroje, které mohu umožnit, abychom tu neměli, já nevím, tolik filozofů, ale aby tady byli opravdu lidé, kteří budou potom rozvíjet tu zem, nebo tolik manažerů, že, o kterých už tu máme teda taky velké množství. Ano, pan profesor Štek. Jenom jednu větu. Dneska už je to tak systémově provázaná záležitost, že tím, že jsme nezvládli někdy kolem roku 2000 vyřešit problém přechodu mezi středním odborným, klasickým vzděláváním, vyšším odbornými školami a vysokými školami, univerzitami, vůbec jsme to nezvládli, tak vlastně dneska se dostáváme do situace, kdy už nemůžeme podle mého soudu řešit úplně zvlášť třeba střední školství, no střední odborné a zvlášť vlastně ty mezistupně a školy vysoké. Prostě musíme nějakým způsobem, to není jen maturita a její uznání jejich výsledků, to je daleko složitější. A myslím si, že nás bude čekat ještě hodně práce v tomhle. Děkuju. Já jenom, jestli ještě v sále by byl dotaz na naše panelisty, máme mikrofony, pokud jste měli dojem, že byste na něco se chtěli zeptat, tak ty mikrofony jsou k dispozici jakémukoliv možnému dotazu z těch témat, které tady zazněly. Tak prosím, myslel jsem na vás celou dobu. Vidím, prosím, Ivana Davida, který si rozmyslel rychle, prosím, Ivane. Já se omezím jenom na dvě poznámky. Ta první je ta, že hovoříme o Nečasově vládě, jako kdyby byla první v řadě, která provádí protilidovou politiku. A měli bychom si konečně otevřeně říct, že takovou politiku provádějí pravicové vlády už od roku 90. A měli bychom si přiznat, že se na to celou dobu díváme a to, co jsme tady dneska slyšeli, jsme neslyšeli poprvé a je to pořád stejná pravda. Druhá poznámka, která s tím souvisí. Jestliže si citoval Nečase, že kdyby přišla ČSSD k moci, že by to musela dělat stejně, tak Nečas má v tomhle pravdu za předpokladu, že naše programy budou obsahovat cíle, které nejsou příliš jasně definovány a kritiku současné politiky a nebudou dostatečně obsahovat východiska
a cesty, jak dospět k těm cílům. Protože pokud budeme sledovat ty cesty, které jsou tady zažité těch posledních 20 let, tak opravdu nemůžeme dospět nikam jinam, než tam, kde působí současná vláda. Já jestli si mohu dovolit zareagovat, protože mi to nedovolí teda nezareagovat, já úplně nesouhlasím s tím, co Ivan David řekl, protože si myslím, že to není 20 let stejný příběh. Nezlobte se, ale to, co, čeho jsme svědky v poslední době, že v průzkumech veřejného mínění dochází k tomu, že komunistická strana dokonce předstihuje ODS. To je podle mě situace, kterou jsme si před nějakými pár lety nedovedli vůbec představit. Já si dovolím tvrdit, že to, co se odehrálo, a je to samozřejmě dílem ta světová globální krize, to změnilo pohled často i těch, kteří dnes si mysleli, že tady 20 let kráčíme cestou, která je jediná možná. Jako ta situace je jiná. Je jiná nejenom pro českou sociální demokracii, je podle mě jiná i pro evropskou sociální demokracii. Že mně připadá, že dneska to stojí tak, že my se skoro vracíme před těmi, k tomu začátku před těmi 20 lety a není to jenom, prostě myslím si, kdokoliv, kdo chce dneska najít odpověď, tak to není odpověď, kterou by hledal celých 20 let. Ta situace je prostě nová. A dokonce i když mluvíme o programu, tak vlastně ten program se náš musí měnit, protože ta situace ve světě se mění kolem nás. Děkuji, ale Honza Keller mi pomůže. No, nevím, jestli pomůžu. Já bych dal z velké části za pravdu Ivanu Davidovi, protože si myslím, že hlavním nebezpečím dneska skutečně není, že by mnoho lidí volilo pravici, oni už si to zkusili opakovaně. Hlavní nebezpečí je v tom, že mají odpor k politickým stranám vůbec. Protože přestávají věřit, že jiné strany budou vládnout lépe, a myslím si, že přestávají věřit hlavně ze dvou důvodů. Jednak makrodůvod, lidé nevěří, že politici mohou nějak ovlivnit ekonomiku. Já kritizuji Nečase proto, protože on vlastně naprosto dezertoval z pole politiky. On je poskok ratingových agentur, chová se tímto způsobem. Tak proč ještě mít Nečase, když máme ratingové agentury? Proč dublovat tu funkci? To znamená, lidé nevěří, že strany mohou nějak ověřit ekonomiku a za druhé nevěří, že politikům v množství větším než malém jde více o obecné blaho než o osobní prospěch. A nikdo jiný než politické strany nemohou tyto dvě představy voličů vyvrátit. A já jsem si jistý, že pravicové politické strany to jaksi už z definice udělat nemůžou. Ano, děkuji. Že jádrem toho vystoupení ale bylo, že je potřeba spíš nabízet skutečně ty alternativy a nějakým způsobem je jako pojmenovávat a rozpracovávat. A tady já si myslím, že to skutečně problém je, že jako není umění dneska kriticky rozebrat kroky této vlády, vlády předchozí, možná, že i vlád z první poloviny 90. let a říct, co všechno jako je špatně a jaký to můžeme důsledky. Problém je tedy, co tedy a jak. A tady se dostáváme k tomu, že to v podstatě není řešitelné jaksi v rámci jedné zemičky a zejména tak malé, jako je Česká republika. Tady jako ta naše role v Evropské unii a tohle, to je prostě ta katastrofa, možná perspektivně větší než myslím, chování této vlády, teda větší než to, jestli jako tady řeší nebo neřeší nějakým dílčím opatřením něco. Ano. Já jsem teda s Ivanem nesouhlasil pouze částečně, ale jinak si myslím, že mu také rozumím. Já teda jsem tady moderátor a já bych se vyjádřil k těm věcem až později, až budu mít vlastní vystoupení. Jinak mi dovolte spíš, abych teď poděkoval podle mě brilantní vystoupení všem panelistům. Já děkuju teda, dovolte mi, jak paní profesorce Dvořákové, panu profesoru Štechovi. Ještě tam je jeden dotaz, tak to možná ještě stihneme. Karla Špíchala vidím ještě s dotazem, tak ho nechci utnout. Prosím, Karla, ještě jednou, já poděkuji taky ještě. Přátelé, já nevím, jestli to bude docela takový dotaz, ale já si myslím, že tady my si budeme hodně navzájem souhlasit, ale chtěl jsem navázat na vystoupení paní profesorky, pana profesora Kellera. A je to otázka teda školství. Dneska tady bude vystupovat bývalý ministr školství, na kterého já jsem už reagoval ve sněmovně a nechci říkat jak, ale chtěl bych tady připomenout vzpomínaného třeba Ivana Svitáka,
a paní profesorce Dvořákové, asi známého Karla Dormana, kteří, když se vrátili z emigrace, tak říkali, víš, proč jsme obstáli v zahraničí? Protože jsme měli univerzální vzdělání. Na rozdíl od těch Američanů, kteří jsou trénováni na ty komputery, tak my jsme uměli pomalu všechno. Takže opucujte to školství od toho ideologického balastu a zachovejte to školství, které nás vychovalo. A já jsem jenom v té otázce chtěl říci, souhlasili byste s tím, co říkali tito lidé, vzdělaní lidé, kteří se vrátili? Paní profesorka první. Já do značné míry ano, zároveň ale je skutečně potřeba trochu vnímat, že ten svět se mění, že je obrovské množství informací a tam, kde jsme zaspali posledních 20 let, byly především didaktiky. Teď nemyslím metoda výuky, jestli je to nalevo nebo napravo, ale vůbec to rozlišení, co mají znát, jakým způsobem donutit lidi, aby v tom oboru, nebo donutit, naučit je myslet v tom oboru. Matematické myšlení není o vzorcích. Matematické myšlení je, jakým způsobem se k tomu té matematice přistupuje. To též je v dějinách, to též je v právu. A to univerzální vzdělání musí být. Vypracovávat, my nemůžeme připravovat lidi na podmínky trhu, protože za 30 let, jaké budou podmínky trhu, kdo z nás to ví, my musíme ty lidi naučit orientovat se v oboru, přemýšlet, pochopit, že něco existuje jako systém a hledat se nové přístupy. Mnoho lidí se nyní rozšuje, říká, oni neznají tohle, ty studenti, oni neznají tamto. Na druhou stranu my zase neznáme to, co už oni znají. Takže skutečně ten základ musí být naučit lidi vnímat, chápat metody, umět vycházet z nejnovější literatury, dále se vzdělávat a mít skutečně širší základ a ne vytvářet někoho, kdo bude prostě na pásu někde něco podávat, teď to myslím v obrazné rovině. Takže v zásadě souhlasím ale s tím, že opravdu se musí dbát o to, co dnes vlastně ty studenty učit, aby se naučili v té logice toho oboru vlastně fungovat. Ještě poprosím profesora Štek. Ne, taky není možné dneska už jakoby se vrátit do toho stavu ante, protože došlo především k jedné věci, kterou já považuji za opravdu největší zločin, to je deprofesionalizace učitelství. Dochází k deprofesionalizaci učitelství. Ne, že oni by byli hloupí nebo chodili to, ale prostě způsob, jakým se s nimi zacházelo, způsob, za co všechno se vydávalo za reformy a to, že se nedokázal za 22 let udělat to, co bylo slabinou předchozího před rokem 89, to je solidní systém dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Co se tady v té oblasti udělalo? Nic. Je to ještě horší skoro, než to bylo v roce, kdy jsme to konstatovali jako špatné. Čili já si myslím, že není možné úplně se vrátit do toho stavu a říct, bylo to všechno skvělé. Ale to, co je chyba a problém, je ten, že jsme neprovedli žádnou solidní empirickou analýzu toho, co jako funguje, je dobré a to, co je potřeba eventuálně proměnit v těch letech, o které šlo. Děkuji, že se ptám Honzy Kolera, jestli nechce slovo, no tak nechce. V tom případě mi dovolte, abych řekl, že mi bylo ctí tady sedět s vámi, paní profesorko, pane profesore Štechu, já jim moc děkuju, že přijeli až sem do Hradce a byl bych strašně rád, kdyby to nebylo naposled.